počet to. Mají tam granát, budu muset z baráku, jo. Mrtvej, dobrý, dobrý. Jo, je dole jeden. Mám ho, mám ho. Dámy a pánové, já svítám dalšího videa, dneska se s pivníkem vrátíme k našemu Guilty Pleasure a zahrajeme si trošku toho PUBG. Přidali tam nějaký nový věci, je tam nová mapa, jsou tam NPCčka v některých lokacích a dá se tam i nakupovat. Pěkný věci celkem, takže jdem se na to podívat, jinak tady ten díl je bez webky, protože já jsem nachcípanej a netočil jsem si ksicht, protože můžete vidět, že on vypadá hrozně normálně, takže to je jedno. Jinak přátelé, boostry budou během pár dní skladem, takže nechci to zakecat, už ať jsou tady, ty vole, už i mě docházejí. Jdeme na video. Nejenom, slyšíte ten hlas debilní. Já jsem se říct do nosu, jo, protože jsem debil, když se řežu. Jinak mám ještě vlasy, ale zítra jdou dolů. Pozítří. Už držím hubu, jdeme na videohru. Nevím, z čeho mám větší strach, jestli z hráčů nebo z těch botů, vole. Tak jo, tady je víc lidí a jeden mi sem letí přímo. Ne, nejsem já. Au, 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 tady nebyl vidět ani pípek. Co ještě letí jeden na prvo pivo? No klej. To je hovno. Pojď, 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 pojď. Ty byl tam sršený. Jo, venku jsou dva, ale jsou lootli jak svině, jdeme do p***. On mu zabil toho kámoše. Nice, dobrý, už mám kámoš. Pojď, ještě ten jeden, píkoval za dveří. Ty, čo mám ho, dobrý. Ej, co, jak to funguje, co to je vůbec za barák tohle, jako co tady můžeš být? Já nevím. Sem si jdeš najít nahoru. Dáš si tu vajnos a knedlíčky jejich. Pak jdeš do prdele s odpuštěním. Vem to po těch skorech tady. Tak jo. Míš to nahejba dolů a nahoru, že jo? Co? To je něco jedno. To si děláš prdel. Čas, čeho to nám střílej. Vůbec nevím, ty. Ho. Bot, no. Ty p***a. Tam já nejdu, ty vole. Ty pič. Co hráš? Ty čo jes? Zkusím tu flare vzít. No mám jen dva first aidy. Tak jdem. Kaž to dělá. Co dělá? Z toho vypadly nějaký obrovský. To je na cover, ne? Kam to spadlo? Jo, to je na cover. Ale moc to nekavruje, mi přijde teda. No, jestli tu není auto, tak kdyby tam byl ten emergency pickup, to jsme si měli vzít. Ty vole, no vidíš to, to jsme nebylo. Máš nějaký coin ještě? Ne. Tak jsme pít. Kur... jsme skončili na to. Ty nemáš ani hýby, jo. Jo, ale to nedoběhnem, to 34 to jede, okidouky. Ty vole, jak internet, sorry. Tak jo, to asi nevyjedem, hele, ale to je hrozně daleko. Já bych si energy drinky, máme jich 3 prdělů. Já mám jeden už jenom. Má jede víc? Ne, teď max. Za 33 vteřin to jede a pak je pátá, to nedá, nedojede, my to nedojedem. Ach jo. Ne, jak ty dojedou hápka, tak jsem skončil. Ty už nemám žádný. Ne. Já mám healy v sobě, když tak ještě. Jestli to stíháš. Nestíháš. O ne. Tamhle nahoře už. Všechno sežralo to zase. Zábradlí, jo. Jo.
Peťo. Tak pivo, sorry, ale co mám dělat s půlhápkama? No tak bys chcípnul. To je škoda, ne? Já nevím, jestli sem někdo nešel, no, tak uvidíme. 5 minut to trvá, jo. To jsou hráči, no. No, mám některý ruku. To si píš, že jsem přijeli. Přijeli tam, jo, já si posílám ten, abych za to udolít, ty vole. Parkuju si sem tu káru, no já se z toho. Já chci letět už. Letím za tebou. Jsi tam parkoval ještě, jo. Co? Jsou v tom hausu, jo. Jo. Kurva, je docela daleko ode mě. Letím k tobě, no. Jsou na benzíně, jo. A tady budu ležet před autem a budu čekat, až do něj polezou, pak dostanu na rypák. Já možná teď dostanu taky, když jsem. Čum, teď do něj polezou a začnu střílet. Kde je to auto? Vevnitř v té benzíně, ticho, ať tě nevidějí, nestříš. Pojď. Hážu tam granát, jo. Oh, hello guys, hello. Ty jsi zabil oba. On se zvedal ten druhý, víš. Nice, pěkně. Tamhle auto, ty vole. Musíme jít už, jo. Ty střílej jak svině kolem nás, ty vole. Oh, předná. Jo, vidím ho. A on na nás nečumí, dobrý. Nestřím po něm. Čumí. Ne, běží dál. My můžeme tady se schovat asi pady dozad ještě. Vidíš je? Jsou v tom baráku před náma, ne? Jo, čumí zpátky, bacha. Jo, čumí, sypil. Headshot jsem dostal. MK12, dobrý, já se zvednu sám asi, pivo. Nalevo, na obzoru, čumí čípek sem na nás. No, to jsou ty, co mají ten. A oni to tahají. Let's have some fun. Mám gunu, kde je? Jo, je tam. Vidím, oba dva tam jsou. Já jsem levej, ale ten jeden přeběh k tobě trošku doprava víc. Ty p***ony tady. Hey, where are you finished, man? Where are you, a prick? I'm busy, me busy, me busy. Ty vole. No, one man ready. Ještě, že to je tak přep***ná zbraň, ty vole. Pojďte, probudíme celý město. Mně přijde, že ta hra ti dává nějaký odměny za to, když splníš nějakou challenge, že třeba přistálo 4-way scope nebo něco takovýho. Oh god. Jsou tu ty boti, ty pi... To není dobrý zvuk toto. Kamu, já se bojím. Ty vole, tady je auto zrovna, tady jezdí. Tak jsem to marknul. Uvidíš, co se bude aktuálně.
Mapičko here. Myslím, že mi to tady někde parkli týpci s károu. Vidím hovno z toho auta, ty vole, to je... Ty vole, už jsi tak. My jsou v tom hauzu, ne? Ne, jiný kurv. Já umřu, Petě, jinak. Já mám ten, já tě můžu zvednout. Já tě můžu zvednout přes ten tupý. Jo, dobrý. Doufám, že tady to stihneš ještě. 2:33, jo. Do píč. Ježou. 40 vteřin musím vydržet ještě, okej. Okay. Tady je ten. Zakuš to pořádně, nešetři. Máš jí dost. Já vím, budeme potřebovat ještě. Nahybu se, dokud tu nejseš, vole. Tady je groza, ještě máme štěstí. Rychle dolů. Tady dolů. Ty vole, oni mě budou sypat. Tak se připrav dávat nějaký cover, oni budou sypat úplně. No, dostal jeden hit, ale to mi nepomohlo. Tady máš šemku, já se zvukně tu grozi. Ale vem si tady ty trojkový věci. To jestli přežijem, tak to bude hodně random. Dobrý, takže jednotlivý, čtyřka. Já mám tu fléru, já ji sem hodím. Jo, jeden de facto doprava na nás, jo. Takže jeden bude vlevo, bacha tu levou teď. Jde oba zprava, pravá. Oh, dostal, Peťo. To spadlo na tebe, ty vole. Jeden je dole, ale napravo máme toho druhého. Tamhle jsou zatím. Napravo, jo? Zatím šutrem, co jsem označil, jsou. Jo, jsou mrtví, ještě poslední, ten byl někde na pravý straně. To je ten hejkal, no. Jo. Běží k tamhle. Dostal. Čumím na něj. Flashuju ho. Mám málo, dostal další. Jo, baby! Tak to byla nejvíc debilní hra, ale. Oh yeah! Okazuje mi to 18 kilů, ale dobrý, já mám 7. Yes! Nechápu to.